3-0. Ve 14. minutě centroval Oskar. Ještě před dobíhajícím Tyjehim zasáhl na poslední chvíli jako Prošural. Vrátil míč na rok. V 16. minutě se do dobré příležitosti dostal Texl, jenže jeho pokus nebyl přesný a skončil nad brankou na Šamandouse. V 19. minutě se měnil skóre utkání poprvé. Nedůraz defenzivní zbrojovky potrestal Stanislav Texl, který tak rozstřelil svůj čtvrtý gol v probíhající sezóně a navázal na hat-trick proti Pardubicím. Prosadil se druhé utkání po sobě. V 28. minutě Stanislav Texl dal nahrávače David Douděra a zakončoval z pozice krajního obránce, se dostal až na post hrotového útočníka a hlavou propálil Martina Berkovce. 36. minuta, smolný moment z pohledu domácí zbrojovky. Jiří Texl si dal vlastní gol poté, co Oskar hledal svého parťáka Petra Olajinku. Texl se vracel, míč zasáhl tak nešikovně, že skončil za Martinem Berkovcem. Za malou chvíli si rozebereme všechny zajímavé situace.